Radku, ty jsi nějak řešil oslavy gólů proti svým bývalým mužstvům? Protože když na to koukal, ty by ses nemohl radovat skoro nikde. To je pravda. Ale já... Počkej, já jsem rád, že to padlo na tebe, protože to hele, já mě taky. Já měl... Nešla stejná otázka na dva lidi. Já měl z každého gólu radost. Jo. Prostě já se nějak nerozlišoval, jestli hraju proti bývalým nebo tohleto. Já si myslím, že ten hráč, když hraje proti těm bývalým klubům, tak má takovou jako dvojitou motivaci. A ještě to umocněný tím, co za tím scénářem odchodu vždycky bylo nebo je. Já jsem typologický hráč, mluvím o sobě, já chci dávat góly, chtěl jsem je dávat a bylo mi jedno. A když jsem je dal a bylo to flow tak silný, tak samozřejmě já miloval lidi prostě hecovat. Co bylo, Radku? Co bylo silný? Flow? Flow, to moje flow, že prostě byl jsem v tom flow, prostě víš, vítězným a prostě v tom gólovým, tak si chtěl dát jeden, chtěl si dát druhý, chtěl si dát třetí gól. Čili to je flow, ale ne? Flow. Jakube Nechužo, ty jsi tady moc na hrušce, jo, ale je potřeba zase zmínit, že Jakub ten hrál za Plzeň, za Spartu, za Kometu a ve všech těch případech svýmu bývalýmu klubu nikdy gol nedal, takže se radovat nemohl, že jo? Dresu Sparty nedal Plzni, dresu Komety nedal Spartě a Plzni. Tak proto v Plzni střílel vedle tenkrát. O starost mín to víš, no.